Takže čau lidi, já jsem Jirka a dnes já vás vítám ze hry Growtopia. Já nejsem tady sám, jsem tady společně s Darkfirem. Počkejte, mu řeknu pozdrav. Já ne, taky nemůžu psát, víte co. Ahoj. Aha, jo. Dobrý, jeho kanál budete mít v popisku videa a dneska vám jsem chtěl natočit, jak se přesouvám už z 99 vl na dl. A jdu momentálně teď prodat tuhle masku za 1 vl a pak budu mít už 1 dl. Tak můžeme mít na to. Můžete se mě přidat jako do přátel, jestli hrajete někdo Growtopiu, a většinou jsem na Xmordeat. Tam jsem i majitel, jste si mohli všimnout. Jinak nic. Co zase píšu. To podle mě půjde rychle. Takže musíme jít tady k tomuhle, určitě bude. Pardon. Možná už bude. Jo, už bude chtít. No a už se přesouváme na ten dl, jak jsem vám říkal. Já se tak můžu dočkat. Už teď se momentálně přesouváme na 100 vl neboli dl. Lidi, už to mám. A proměníte si 100 vl na dl tím, že kliknete tady v inventu dvakrát a máte dl. Vidíte, prostě neskutečný. Konečně už mám dl a teď jdu momentálně na Xmordeat a ukázat to. Aha, tak prej tady není, ale máme dl. Oh my god, to dl. Huší. No tak tímhle momentem bych to chtěl ukončit a dej like, jestli se ti tohle video líbilo, můžeš dát i subscribe, určitě potěší a zatím čau.